Dámy a pánové, mým dalším milým hostem je Halina Pavlovská. Dobrý večer, Halino, těší mě, že se zase vidíme. Dobrý večer, jsem taky ráda. Jo, jak se máte? Mám štěně. Máte štěně? Jako vy jste předtím neměla? Předtím dva psy. Jste měla? Mám. Jo takhle, takže to je třetí. Máme pes. Doma, tak. Aha. Ano, než jsme sem se dostali, bylo to náročný. Jo, vy jste cestovala s nima sem? Ne. Ne. Chtěli jsme, aby zůstali v předsíni. Jako tady? Nebo ve vaší předsíni? Doma. Jo, doma ve vaší předsíni. A než se nám podařilo ty tři psy usměrnit, zavřít do té předsíně, tak můj přítel málem skolaboval. Ano. Já jsem se smála. Jo. Že jsem se tvářila, že mám před výkonem, že nemůžu no, nic dělat. Že? A no, jsme tady. Myslím vás, ale co se tady nikdy nedocenilo, ani já ne, že vy vlastně pocházíte z Ukrajiny svým způsobem, že jo? Můžu k daru. Můžete? Jo. Ale já jsem to teď nastudoval trošku. No. A říkal jsem si to jenom vlastně proto, že člověk se teď o Ukrajinu zajímá. Já děkuju, to co to je? To jsou ukrajinský houby. Ukrajinský houby? Jsem furt přemýšlela, co vám mám přijít. Počkejte, Halino, a ze kdy? Nejsou. Ani sokolí. Ne, abych ani tam neměl kousky. Ne, nějak. Ne, ty jsou malí tady, ty to vidíte, ty nevyrostly. Ne, to jsou krásné. Vidíte z kraje po Černobylu. Jo, jo, jo. A tady, to je teda asi pro Ivan, jestli můžu ano, využít. Dobře. To je díky za každý vyráno v ukrajinštině. Jo, to je díky za každý. A to vyšlo teprve teď, po 20 no, letech vlastně. Ale já totiž já o Ukrajině nevěděl nic, takže teď začínám. A při té příležitosti nešlo vás minout. Vy jste významná figura v podstatě. Z významné rodiny ukrajinský. Významná jako... Politicko-historicky. Ano, to ano. Váš pan strýc, on byl... Naše rodina, ano. On byl předseda vlády Huculské republiky, víte to? Ano. Můj otec teda říkal, že byl prezident, on to tak zahrnoval no, všecko. No. A já nevěděl ani o té Huculské republice. Ano. A ona teda existovala no, krátce každý jenom. Člověk si myslí, že Hucul je kůň. Ano, já taky. No, ale Huculové naopak je etnikum. Ano. A měli právě koně no. A ti koníci byli takový temperamentní a sváželi ano. Z lesů dřevo a Huculové. Ale my je teď tady chováme a snažíme se je zachránit. No Hucul já znal a já byl fascinovaný. No ale to proto... podle toho etnika podle toho. Se jmenujou, no. No. A ona ta republika trvala asi 3 měsíce, nebo co oni rozehnali, Rumuni nebo kdo, že jo? Rumuni, Maďaři. Rumuni, Maďaři. A pak byl členem vlády té západoukrajinské republiky, teda taky nebyla dlouho. Taky asi 3 měsíce. Ona žádná nebyla dlouho, protože Ukrajinci si furt chtěli dělat Ukrajinu a ty ostatním říkali, že jsou nacionalisti. Odejživa to tak bylo. Že jo, to je ano. Jako kdyby mě zavírali za to, že furt chci být Čechem. Ano, a v roce 1900 to vždycky otec chtěl, aby byla jako Lesia Ukrajinka. To byla jako její básnířka. Ano. A to už v roce 1905 byla zavřená a stíhaná, protože je jako nacionalistka. No. A moje teta byla v Gulagu, můj strýc taky byl v Gulagu. To jsem čet. A teta byla v Gulagu jenom proto, že na maturitním tablu si její třída, ona nejenom ta, měli košilky s huculskou výšivkou. S huculskou výšivkou. A hned šli do Gulagu za to. No a váš pan strýc toho sebrali tady v roce 46, ano, myslím. 45. A pustili do 57, nebo kdy? Za 12 let, no. Chruščov, no. No. A on zase přišel sem a pak odešel do Spojených států, nebo mu tam vyšla kniha? Tak? Vyšla mu tam kniha. A byl z toho Bengál zase, že? Byl z toho pořád Bengál. No, ale ono díky za každé... Díky byl z toho Bengál pořád. Mýho otce nic nezajímalo, jako každý vždycky přemýšlí jako výchova, k čemu ty tatínkové vedly ty děti a co. Já jsem prostě... U nás byla důležitá jenom svoboda Ukrajiny. Nic jiného se u nás neřešilo, nikdy. Jako. No ne, já kdybych si domů přivedla jako
jedenáctku fotbalovou v noci, všem všechno jedno, prostě je svoboda Ukrajiny. No, ale tak teď tomu začínám rozumět. A díky za každé, jak je to, díky za každé dobré ráno. To vlastně je inspirovaný tou vaší rodinou, ano. I tím strýcem i panem otcem, že jo? Ano, je to tak. No. Není to jako úplně pravda, ale no, jsou to autobiografické prvky. No tak... Takhle, já jsem jako si vždycky o mým otci myslela, že je magor úplný. Ano, jo? Ano. Jako ono jo, to je těžký, posedlej, jako... Všichni, po každém vždycky k nám někdo přišel a teď se na něj tak přemýšlel a podíval, říkal, to je agent. Jo, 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 a vy jste si říkala, že má stiho mám. Teď vůbec komukoliv, jako já jsem zvykla jako nic neříkat. Někdo tuhle mi říkal, že jsem taková apolitická, že se nevyjadřuju, tak já jsem zvyklá teda. Jo, vy jste si svoje. Já jsem zvykla, já jsem prostě věděla, že se nesmí z domova vynést nic. Nic. No, jo. Takže život, to byl taky paralelní život, jako svoboda Ukrajiny. A... Ano. Ne, tak je to pozoruhodný příběh, mě to úplně fascinovalo. A vlastně mě taky fascinovalo, že doteďka jsem se to nikde nedozvěděl. Vlastně až teď s tím děním to asi začalo být zajímavý. Nebo taky tím, jak jsme se o to začali zajímat, o tu Ukrajinu trošku. Že? Já myslím, že spousta lidí je úplně šokovaná, že je to největší země Evropy. No, no. To nikdo nikdy si nějak neuvědomil. Ne. No, ale my jsme podlehli tomu ruskému způsobu, že to je takový Rusko, kterýmu se říká Ukrajina. A že jsou to malorusové, jak oni říkají, už to označení je takový, že to je jako taková hra. My jsme tomu tak podlehli, taky za ty desítky let nebylo divu, že jo? Ale chápu, že vaši předkové ty to viděli jinak. A oni pořád, oni vždycky bojovali za nezávislost Ukrajinci. A teď poprvé snad mají šanci. Já doufám. Ale... Vždycky se mě každý ptá, co by tomu říkal táta, no. Jako kdyby byl naživu, a jestli by byl v šoku, co se odehrává. Já jsem říkal, ne, můj otec by říkal, já jsem vám to říkal. No. No ne, tak jako člověk tomu začíná zpětně úplně jinak rozumět a mě fascinovalo, když jsem zjistil, jak významných vlastně kruhů a představitelů té Ukrajiny, tyhle předválečný jste? Máme tam náměstí. Máte tam náměstí? Jako po vás pojmenované? No, po mým strýci, po mým otci, po mým dědečkovi, který byl předseda. Ale jméno pana strýce je problém v Česku. Takhle, do Prahy odešlo 6 bratrů. 6 bratrů. Ano, a všichni se jmenovali úplně normálně, v té Jasině, na té Ukrajině, se jmenovali úplně normálně. Běžně. Běžně. Ano, běžný jméno. I, jako ještě na Slovensku se jmenovali úplně jako no, normálně, že jo. Ale jakmile se jako překročila ta hypotetická hranice, že jo, do Čech, tak... Došlo k určitým. Prostě Vasil Ladislav Kločurák. Jestli můžu říct, těch 6 bratrů, co jsem přišla do Prahy, se pořád hádali. Ale to byla jediná věc, kdy se shodli, že to dlouhý A si změní na E. Jo. Ne, tak musím vám říct, je v tom něco magického, v tom méně, protože já, když jsem to udělal, tak první, co mi napadlo, že to je překlep. A říkal jsem si, který Kločurák tohle to tady napsal. A pak jsem si říkal, to je ale strašně silná věc, protože no, znáte to lidi, někdo se jmenuje Hřebík a ve škole si dělají srandu, a, nebo já nevím co, Šourek a takovýhle. Ale najednou přišel Kalibr teda, že jsem si říkal, to já nechám na halině, jestli to řekne, já to nemůžu dovolit. Čo? A teď si představte, že než se to A změnilo na E, tak moje matka učila jako profesorka na gymnáziu. Ježišmarja. To byla osobnost, že jo, ta vydržela všechno, že jo. No to teda je obdivuhodný. Ale vy, pak mě Ivanka vysvětlila, že vlastně vy jste to jméno Ivančino v tom filmu díky. Ano. Vlastně udělala takovou adekvátní formu, i když jinou. Málo kdo docenil. A jak se tam jmenovala? A Hakundáková. Hakundáková. No, to je ženská verze. Ale myslel jsem na vás, že i pro vás to musí být kus takový zvláštní smyčky,
když máte tuhle tu minulost v té rodině a vzpomínáte na to a teď se to vlastně takhle vrací a teď sem přijde pár set tisíc Ukrajinců, že jo? A budeme doufat, že to dobře dopadne, ale že pro vás to musí být ještě o to silnější, ne? No, ano, vůbec, jako ty události díky té Ukrajině jsem prožil nějaké absurdní strašné věci. Jo. Třeba přišel první ukrajinský prezident, byl pan Kučma. Ano, ano, to vím. Ano, a ten přijel sem do Prahy. Ano. Pozval ho Václav Havel na hradě. A teď na tom hradě, zřejmě si to tak představuje, jak to probíhalo, mu chtěli tomu Kučmovi předvíst nějakého živého Ukrajince. Že tu máme a taky. A teď si nemohli vůbec na nikoho vzpomenout, ale už byla na světě díky za každý živý ráno film. Tak si pan Špaček ano. Vzpomněl, že já tak mě pozvali na ten hrad za tím Kučmou, jo? Jo. A teď byla jako velkolepá večeře nějaká, což já jsem vůbec netušila, já jsem nikdy nebyla na žádný večeři prezidentů, že jo, vůbec. Tak jsem furt řešila, jestli mám mít kozačky, váleníky, že jo, kožich, takovou šubu jsem se říkala, stylově, jo. Byla nějaká zima hrozná. Teď mě tam nemohli odvízt k tomu hradu vůbec. Ten taxík, protože to bylo zavřený, že? Tak já opravdu takovou sněhovou vánicí jsem se tam doplížila. A teď, jakmile mě viděl ten Špaček, tak on byl takovej, on byl růžovej, že jo? On je takovej, vypadá zdravě, furt tak svěže, růžově, že? No to bude z toho, ze solárka. No jo, ale jak mě uviděl, jo, tak zrudnul. Jo. Protože já šubu, že jo, teď valenky, teď v igelice jsem měla lodičky, taková jsem byla připravena. No a teď nikdo tam nic takového neměl, ty pánové měli smokingy všichni. No, samý pánové ve smokingy. No tak vy jste se tvářila, že jdete v kroji v podstatě. Tak, no ale on to ze mě serval a hodil to na zem teda. Jo. No, protože tam byla to šatna, že jo. No. Kde tady je koš tady, no. A pak já uviděla dvě ženy, tak jsem se k ním tak jako nadšeně vrhla, jako my ženy tady. Ano. A najednou jako jsem pochopila, že vlastně ta jedna paní, že je asi paní Kučmová. A ta druhá byla tlumočnice. A to jsem tak nějak nepochopila. A jak jsem byla šťastná, že vidím jako ty paní a tu Kučmovou, tak jsem na ní začala mluvit ukrajinsky. Jo. A pak přišel takhle Špaček a byl takovej už fialovej. On hodně měnil barevný. To byl takový barevný tiskový mluvčí. Jako. A říkal, mluvíme zásadně česky. Tak se, ono totiž se stalo to, že právě ta paní Kučma neuměla ukrajinsky. Jo, ona neuměla ukrajinsky. No, protože to je ta genocida, oni se neučili ukrajinčinou ve škole vůbec. Já vím, jo, protože no, se, no. Ano, preferovali. A ona se učila, ona ale ještě to tak neuměla. Neuměla. A teď já na ní, že jo. No, a pak mě posadili k takovému kulatému stolu, zase samý pánové, a já jsem pak pochopila, že to je samý ty agenti zase. KGB, CIA, Mossad a všichni. To bylo setkání Ukrajinky se všema zvědnýma. A všichni říkali, že o tom nesmím nikde nic říkat. No, ale to už je promlčený. Tam už mluví ukrajinsky výborně všichni. No tak vy jste vyrůstala v tomhle prostředí formovaným tím vlasteneckým zájmem o sebeurčení ukrajinským od malé. Otcova strana. Otcova. Nebezpečná otcova strana, nebezpeční příbuzní, všechno. Jsem byla v takovém jako furt třesu. No dobře, ale jaký byl rozdíl mezi tím panem otcem a tím strýcem? No to vůbec nebyl, my jsme ještě bydleli vedle sebe. Jo. No ale pořád se hádali, tam furt se jelo o to, kdo je rusofil, čechofil, jo to jo. Se tam, já vůbec nevěděla o čem, kdo je ve sklepě, jaký generál schovaný, že jo. To byly strašné věci, no. To no jsem, jo, tam je ještě teď já, pod... když si na to vzpomínu, já někdy teď, když čtu jako právě tu něco o historii, tak já teprve teď jako začínám to chápat. No, já taky. Já jsem vůbec nevěděla, co se u nás odehrává, že tam každý šachista tam byl agent. Ono potom já jsem se dostala k materiálům a opravdu na mýho otce bylo nasazených 29 agentů. 29. No. No, tak to si umím představit. Že hodně známých. On byl exponovaná osoba, ještě bratr, že jo, dva, takovýhle výrazný. A můžou být svým způsobem, je obdivuhodný, že přežili a umřeli přirozenou smrtí. V 90. umřel teď. No, to je pozoruhodný a na ty poměry no vlastně i štěstí. Jo. No, ale a kdy pojedete na Ukrajinu? Tak asi po válce. Po válce. No tak já, mě to jako... A to bych jela na Krym. Na Krym. Halina Pavlovská.
Děkuji.